Tak jo, a vítejte u dnešního videa všichni a právě začínáme u King's Cross Station, což je station, v češtině hledám to slovo, počkejte, už jsem tu moc dlouho. Nádraží, kde se natáčel Harry Potter nebo nástupiště 9¾. A uvnitř se podíváme, jak to tam vypadá a zároveň se podíváme do obchodu nástupiště 9¾, který tam někde je, takže jdeme dovnitř. Tady to můžete vidět, jak vypadá ten obchod zvenčí. Já právě čekám ve frontě na něco, co vám za chvilku ukážu. A stojí tam takhle paní, která hlídá, abyste do nich našli s drinkem nebo s něčím. No a já právě čekám tady na fotku a teď nám tam lze pár. Jestli to uvidíte na fotku s vozíkem a zároveň nástupištěm 9¾, vyfotí vás tam fotograf a vy si tu fotku teda musíte koupit tamhle ve městském obchodě. A řeknu vám potom, kolik stál a rovno vám ji ukážu, protože já si ji budu kupovat. A takhle teda se nacházíme uvnitř King Cross Station a tamhle je nástupiště 9¾. Ale koukala jsem tam, žádný vlak podobný vokolec tam není, když občas tam bývá. Takže asi se budou se vrátit někdy v budoucnosti. Právě se nacházíme uvnitř obchodu a začínáme asi takhle. Neboli mrazimorem. A jak můžete vidět, tady všude jsou takový malý detailíčky. Tady prostě máte hůlky, na které si můžete sáhnout. Tohle je dárkové balení sušenek. Můžete se tady koupit i sušenky. Tady je hrozně moc věcí. A já si nesmím koupit nic. Nebo jo, dobře, jednu věc si dovolím, ale zbytek ne, protože já jdu dneska do Harry Potter studií a nemůžu se tomu nic dát. Podívejte se na všechny ty sladkosti. Tady máme Butterbeer. Oh, wow, toho jsem ještě nikdy neviděla. To je vlastně taková plastová jakože sklenička a v ní jsou honeydew z bombony. Tady jsou lízátka, spousta čokolád, Bertíkovy lentilky. Já jsem si tady vytáhla klofana a najednou se dívám. A tam dole takový malý růžový potvůrky a podívejte se. Tohle byl mazlíček Ginny a já mám doma už dvě verze, růžovou i fialovou. Ale tohle je pinky verze na klíče a stojí to 7 liber, což je v podstatě dost, ale je to strašně rozkošný a já si ji asi vezmu, ještě nejsem si jistá, ale asi jo. Ještě vám to ukážu pár věcí z Nebelvíru. Je tady hodně lidí, takže se musím dávat pozor, abych někoho nenatočila. A tady jsou dětská trička, dospělé věci, mají tady i kravaty. Jinak to stejné mají i ve verzi Zmiazel a Havraspar, takže vlastně všechno, co si koupíte v jedné verzi nebo v jedné koleji, si můžete koupit i v druhé koleji. Tam ten batoh je docela hezký. Mají záložky, piny, klíčenky, spousta věcí. Tady máme vystavené všechny hůlky a můžete vidět, že je tady spousta hůlek. Tohle to jsou přímo teda hůlky postav. A tady hle, vlevo, potom budou i speciální edice. Tady můžete vidět. Tohle to jsou teda přímo, píšou dřevěné hůlky. A teda třeba tahle je hrozně zajímavá, nebo tady ten kam. Tohle je zlatouka, wow, tahle hůlka je nádherná. Jedna hůlka teda stojí 32, tyhle ty budeň stojí 60,
liber, což je opravdu, opravdu hodně peněz. Našla jsem naprosto rozkošné ponožky. Stojí teda 10 liber, ale jsou tam dva páry. Tadyhle máme Hedviku a takhle, když to otočím, tak tadyhle máme Fénixe. Naprosto krásné ponožky. Ve velikosti jsou ML, nevím, co to znamená, 9 až 11 noha. Tak to je podle mě zhruba tak 40, takže to je úplně akurát. Teď přemýšlím, jestli je prostě chci vzít. Ty jsou fakt nádherný. Takže tohle je teda výsledná fotka. Nakonec stála jenom 10 liber. V Harry Potter studiích ty fotky jsou mnohem dražší a dostanete k tomu i QR kód na stažení té fotky, takže tohle je super, máte tu takovýhle rámečku, který se můžete vystavit nebo pověsit. A přijde mi to fajn, teď se tam dělá teda veliká fronta, tady je celý ten obchod a já se tím s vámi teda loučím o celé King Cross Station, protože já právě teďka odjíždím do Harry Potter studií, které uvidíte v dalším videu, takže se na něj těšte a vidíme se příště. Ahoj všichni, já už jsem pár dní doma, za mnou můžete vidět tuhle sovu já jsem si koupila na vlastně takovém divadelním představení Harry Potter and the Cursed Child, prokleté dítě. Tohleto představení trvalo 5 hodin, ale bylo naprosto nádherný a já jsem si odnesla tenhle suvenýr. A chtěla bych vám ukázat ještě moji druhou fotku, kterou jsem si pořídila na nástupišti 9 3/4, protože mně se ta první prostě nelíbila, tadyhle je ta první a mně se prostě nelíbila. Úplně si ji asi jako nevystavím, protože prostě se mi nelíbí, znáte to, ten pocit, kdy jako fakt se sami sobě nelíbíte na fotce. Takže já jsem si udělala druhou fotku a tu teda konkrétně jsem si udělala tak, aby mi tam nebyl vidět obličej, abych nemohla být nespokojená. Takže takhle teda vypadá, vybrala jsem si trošku jiný obrys té fotky, neboť tadyhle můžete vidět, že mám barvy Gryffindoru, kdežto tady jsem si vybrala prostě v podstatě takový jako kouř. Vybrala jsem si do ruky Hermiony hůlku a taky jsem si vybrala šálu, kterou tam teda je člověk a když chcete, tak on vám ji nadzvedne, fotograf řekne 3, 2, 1 a ten člověk, který tam stojí, tak tu šálu vyhodí do vzduchu. Takže takhle to vypadá potom jako efekt, prostě kouzelný efekt. A ještě bych vám řekla jednu informaci. Pokud budete chtít navštívit nástupiště 9 3/4 a nebudete chtít stát ve frontě prostě třeba díl jak 5-10 minut, tak vám doporučuji jít ráno, nejlépe před 9 hodinou ráno, i třeba do těch 10, ale nejlépe kolem 9 hodiny ráno. To tam moc lidí není a prostě za 5 minut jste hotový se vším všudy. V tom obchodě není tolik front a tolik lidí a nejsou tam prostě obrovský zástupy a můžete si všechno krásně prohlídnout. Kdežto, když tam půjdete potom třeba už dopoledne a vůbec nechci vědět, jak to tam vypadá odpoledne, tak se tam dělají fronty i na obchod, takže budete si prostě muset počkat ve frontě, vůbec jenom se jít dovnitř podívat, takže pokud to máte v plánu tam jít, tak doporučuji ráno. A teď už to bude ode mě všechno z dnešního videa. Já se s váma loučím, mějte se krásně a vidíme se u dalšího. Ještě mám pro vás 2 videa z Londýna, takže ty budou vycházet postupně na tomto kanálu. Ahoj!